pozor, hlásím změnu koleje. Osobní vlak číslo 3724, dopravce České dráhy do stanice Červenka, Pludov a Kouty nad Desnou s odjezdem ve 13 hodin 33 minut odjede od nástupiště číslo 3 z koleje číslo 4. Rychlík číslo 908 linky R12, dopravce České dráhy do stanice Prostějov hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 6 minut přijede v nástupišti číslo 2 na kolej číslo 3. Osobní vlak číslo 3551, dopravce České dráhy do stanice Hrubá Voda s odjezdem ve 13 hodin 37 minut je přistaven v nástupišti číslo 5 na kolej číslo 12. Osobní vlak číslo 3635, dopravce České dráhy do stanice Šternberk a Uničov s odjezdem ve 13 hodin 41 minut je přistaven v nástupišti číslo 4 na kolej číslo 8. Osobní vlak číslo 3724, dopravce České dráhy do stanice Červenka, Pludov a Kouty nad Desnou s odjezdem ve 13 hodin 33 minut přijede v nástupišti číslo 3 na kolej číslo 4. Vlak Eurocity číslo 142 linky X1, dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 14 minut přijede v nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Prosím pozor, z důvodu výluky vlak v úseku Kolín Boříčany jede po kolové trase. Eurocity train number 142 line X1 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 1:14 p.m. will arrive at platform number 3 on rail number 2. Osobní vlak číslo 3723, dopravce České dráhy do stanice Prostějov hlavní nádraží a Nezamyslice s odjezdem ve 13 hodin 33 minut přijede v nástupišti číslo 1 na kolej číslo 5. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3724, dopravce České dráhy do stanice Červenka, Pludov a Kouty nad Desnou s odjezdem ve 13 hodin 33 minut na nástupišti číslo 3 na koleji číslo 4. Přestupujte do osobního vlaku číslo 94913 linky S3, dopravce České dráhy do stanice Přerov s odjezdem ve 13 hodin 33 minut na nástupišti číslo 4 na koleji číslo 6. Přestupujte do osobního vlaku číslo 14027, dopravce České dráhy do stanice Drahanovice s odjezdem ve 13 hodin 34 minut na nástupišti číslo 1A na koleji číslo 9. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3551, dopravce České dráhy do stanice Hrubá Voda s odjezdem ve 13 hodin 37 minut na nástupišti číslo 5 na koleji číslo 12. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3635, dopravce České dráhy do stanice Šternberk a Uničov s odjezdem ve 13 hodin 41 minut na nástupišti číslo 4 na koleji číslo 8. Rychlík číslo 889 linky R18, dopravce České dráhy do stanice Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice s
odjezdem ve 13 hodin 31 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 14027 dopravce České dráhy do stanice Drahanovice s odjezdem ve 13 hodin 34 minut odjede od nástupiště číslo 1A z koleje číslo 9. Osobní vlak číslo 94913 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Přerov s odjezdem ve 13 hodin 33 minut odjede od nástupiště číslo 4 z koleje číslo 6. Prosím pozor, v úseku Brodek u Přerova a Přerov je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. Osobní vlak číslo 3551 dopravce České dráhy do stanice Hrubá Voda s odjezdem ve 13 hodin 37 minut odjede od nástupiště číslo 5 z koleje číslo 12. Přestupujte do rychlíku číslo 889 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice s odjezdem ve 13 hodin 31 minut na nástupišti číslo 2 na koleji číslo 1. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3551 dopravce České dráhy do stanice Hrubá Voda s odjezdem ve 13 hodin 37 minut na nástupišti číslo 5 na koleji číslo 12. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3635 dopravce České dráhy do stanice Šternberk a Uničov s odjezdem ve 13 hodin 41 minut na nástupišti číslo 4 na koleji číslo 8. Osobní vlak číslo 3635 dopravce České dráhy do stanice Šternberk a Uničov s odjezdem ve 13 hodin 41 minut odjede od nástupiště číslo 4 z koleje číslo 8. Osobní vlak číslo 3553 dopravce České dráhy do stanice Domašov nad Bystřicí a Moravský Beroun s odjezdem ve 13 hodin 55 minut je přistaven k nástupišti číslo 5 na kolej číslo 10. Osobní vlak číslo 3681 dopravce České dráhy do stanice Šternberk, Uničov a Šumperk s odjezdem ve 13 hodin 59 minut je přistaven k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 4. Prosím pozor, v úseku Uničov a Šumperk je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. Vlak Supercity číslo 507 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 49 minut přijede v nástupišti číslo 2 na kolej číslo 1. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3553 dopravce České dráhy do stanice Domašov nad Bystřicí a Moravský Beroun s odjezdem ve 13 hodin 55 minut na nástupišti číslo 5 na koleji číslo 10. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3681 dopravce České dráhy do stanice Šternberk, Uničov a Šumperk s odjezdem ve 13 hodin 59 minut na nástupišti číslo 3 na koleji číslo 4. Prosím pozor, hlásím změnu koleje. Vlak Eurocity číslo 127 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Valašské Meziříčí a Půchou s odjezdem ve 13 hodin 53 minut odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 3.
číslo 127 linky X2, dopravce České dráhy do stanice Valašské Meziříčí a Půchou s odjezdem ve 13 hodin 53 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 3. The Eurocity train number 127, line X2, operated by České dráhy to Valašské Meziříčí and Púchov, departing at 1:53 p.m., will arrive at platform number 2 on rail number 3. Osobní vlak číslo 3553 dopravce České dráhy do stanice Domašov nad Bystřicí a Moravský Beroun s odjezdem ve 13 hodin 55 minut odjede od nástupiště číslo 5 z koleje číslo